Ahoj, děti! Nacházíme se na straně nadepsané 0, prázdná hvězdička, a pokračujeme třetím cvičením. Prosím, přečtěte zadání. Přečetli jste. Vypočítej a napiš. No a máme to orientaci na číselné ose, které také trošku říkáme roznášení dopisů. Tak, abychom si to procvičili, podíváme se na interaktivní cvičení, kde pak je trojka, kde se na ose nachází číslo 3. Tady máme 0, 1, 2, 3. Tady ťupnu. Výborně, další, pětka. Tak, tady byla trojka, 4, 5. Tady si trošku můžu pomoci tou silnější čárou. Dvě. Takže ta byla před trojkou. Takhle je dvojka, čtyři mezi tři a pět je čtyřka a jedna je i hned za nulou. Výborně, takže Matý se k nám gratuluje. No a já jenom připomenu, že si nejdříve vemete červenou pastelku, protože odnesete červený dopis s trojkou do domu číslo 3, 0, 1, 2, 3. Označíte Zapíšete. Tak, pošťáci, přerušte si video a vyřešte úlohu. A nebylo nic těžkého, takže modrý dopis dvojka, číslo dvě, určíme na číselné ose, jedna, dvě, tady. Nejdříve doneseme dopis a označíme dům. No, tadyhle jsem tu dvojku hodně zatočil. Pět. Zelený dopis, jedna, dva, tři, čtyři, pět, to je až tady. Tak, takhle, pětka, to je zase moc bachrata. No a čtyři, takže žlutý dopis, tady mezi trojku a pětku, čtyři. Tak. Tohle je moje řešení. Tady ještě otevřu řešení v učebnici, no tak já to mám vlastně úplně stejně, jenom jsem psal pastelkama, nepsal jsem tuškou, takže vy si to můžete nějakým způsobem také vybrat. Takže vám přeji hodně štěstí a ať se vám daří.